Ahoj, zdravím vás a chci vám ukázat jednu vychytávku. Mám půjčený vlek, tak koukejte, jak se dá udělat jeřábek. Takhle je šína. Na ní je otočný segment, teda jak to zabrat, aby to bylo vidět, jo, takhle. No, tady je to přišroubovaný, v tomhle tom je to otočný. Takhle to vypadá. Jo. Takhle. A na konci se ta traverza zašoupne, zajistí. A když to potřebujete složit pro jízdu, tak traverzu takhle chytíte. Takhle ji otočíte, zajistí se tamhle, zase ten pojízdnej upínák nebo držák a do pracovní polohy to zase dáme takhle. Takže jsem si to musel srovnat. Zajistí se to matkama. Jeřábek je pojízdnej. Pohoda jazz. Samozřejmě dálkový ovládání a baterie.